Jdeme spát, ráno přijdeme na jedno vole podval v autě. David, řekni nám, kolik ten podval váží. 8,5, 9 má prázdný. Kolik udrží tamhle to tažný? 3,5. A čím to odtáhneš? Navrhoval si to přímo sám majitel, protože je architekt. A najednou mi auto začalo hrozně házet. Tak jedna ta náprava měla povolný šrouby, všechny matky. 25 years old, to víš, vole. Všechny má se žerem. Sundám brýle, abyste věděli, co ty oči říkají. Hele, zdravíme u dalšího videa, jsme ve vzduchu, děláme tady parkoviště. Víc si řekneme za chvíli. První jarní den, 8.58, už 2 hodiny v akci. Hned jak jsem přijel, tak jsem kleknul, chytnul kostku do ruky, začal pokládat. A když jsem se šéfa přišel zeptat, jestli nechce pití nebo něco z krámu, tak jsem dostal zmrdáno, že jsem si to měl zařídit předtím. Takže jsem momentálně v akci a řežu do řezy krájem kostky. Mám noise cancellating. A je to nejlepší věc, co jsem mohl kdy v životě udělat, koupit si tyhle sluchátka. Je to moje vlastně druhý nejlepší rozhodnutí v životě, protože to první je jít pracovat k Davidovi Lukešovi. To je jasný. Majitel, výkonný ředitel, ekonom, řidič, strojník, dělník, montážník a mistr v kecech. No nic, jak se máš ty? Ty co v Praze? No, dneska jsem přijel, vole, vstával jsem ve 4.30. To je borec, všechny jsem tam, posledně to všechny učím normálně, mít rád stávat brzo. Druhý nejlepší rozhodnutí v životě, protože to první je jít pracovat k Davidovi Lukešovi. To je jasný. Začali jsme tu a jedem hrozný bomby, jo, ale fakt jako extrém. Jsme tady dneska, já to spočtu, jo, schválně. Tu máme jako poznámky, hele, jakože zakázku. Jsme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A few moments later. 12. den, 13. Máme otěženo 1000 metrů čtverečních, přibírali jsme to do 60 cm. A v podstatě už pokládáme, kluci dělají dořezy. A chybí nám to do položy, takže reálně, když máme 13. den, třeba za 20 dnů to bude mít hotový. A máme na to 4 měsíce. What? What the fuck? Ty vole, tak dobrý. Takže to tání pecky. To je to hodně velký bomby. To je jenom velký, hodně velký bomby, no. Dneska nám zaváží 2 závazy další dlažby. A s čím se musíme pochlubit, a musíme to dát na video, je to. Tady by prostě byl hotový nějakým způsobem projekt zase na půl, že jo, nebyly tam obruby, takže více práce, ale my nechcem, že jo, tak ještě dělají se to sami, jo. No a udělali jsme tady sondu, jsme to odbagrovali a tady totální návoz všeho možného. Byl tady prostě lupek, nějaká struska, prostě hrozný kraviny. Takže jsme si odbouchli na zemní pláni dynamiku. To je. Nevím. Vyšlo to 5,3 MPa. Jo. Dozor z toho bude v háji, že prostě tady nic nevíde. Že se to bude vlnit, že se to bude kroutit, že to je úplně v prdel. Tak jsem navrhl změnu projektu, pozměnil jsem si skladbu, přibrali jsme to jenom o 5, takže tu není kufr 50, je tu
no, 55, kde je 60, protože tam toho lupku jsem prostě, co tam byl lupek, tak šel celý ven. Kde byla větší džuzna, jsme to zalepili nějakou 0,63, pak jsme dávali 60, 325, 30, totální obrovský kameny, makadam, a na to jsme dávali 15 až 22, 0,32, dělali jsme to na dva takty, jsme si to pocukrovali pěti, zabouchali jsme to, pak se to doplnili, to takzvané jako technologie vybrovaného štěrku. A přijel Štrabák laborka na druhou zkoušku, před tou pokládkou. Normálně Štrabák volal do servisu, chtěli volat servis na ten přístroj, jestli jim to měří dobře. Vole. Takže tak, 3 pp. 3 pp. Ale ještě pořádný clickbait. Hodíme někomu na auto tu paletu s tou dlažbou. Vyber si auto, to tam mrzku. Projíždím kolem a nemohl jsem nezastavit. Jestli někdo víte, co se stalo na tomhle místě, tak to napište do komentářů. Čum jo, my tady děláme. Dáme si sem pásku, aby ty lidi pochopili, že když je to stažený tou latí, že tam nemaj šlapat. Vstup zakázán, jo? A čum, a přijde ženská. Ne, rovnou by obešla. Jo, a ona ví, co ti řekne. Ty to není označený. A to přišel další pán. Byl druhej dneska. To proč by si jakoby... Podívej se na to. Šel k těm dveřím, ne? Proč by si šel tam, kam potřebuješ? Není lepší to celý obejít a jít k zadním dveřím, kde je zásobování? Tak. Přes rejži? No samozřejmě, že to je lepší, ne? Bomba. Super nápad, podle mě. Ten den, co na to budete koukat, bude Mezinárodní den štěstí. To ne vždycky. Přesně. Čiž vždycky. Takže dneska rychlej recap. Zbůh, obrovský posun, jeden rychle jako blázni. Pak zbyl v Apo nebo na USK, no to je jedno.
Pak je Jipovice, prodloužení kanalizačního řadu a vodovodu, oboje cirka 80 metrů. Kanál 3 metry, dáváme zelenou rouru, 250 po polypropylenu, SN16 tuhost, úplně to nejvíc, co jde. A přijde nás čeká vodovod. Vodovod je v pohodě 1,50 m, kanál máme hlubší, ten je někde 3,20 m. Zemina nám pěkně drží, takže žádný problémy. A pak jsi byl na Ujeský, tam děláme opět projmont, VOčko, krátký, tak 200 metrů. Pohoda jazz, klidný ulici, takže žádný problémy. Kluci dneska nekomunikativní, takže dostanou minus hodiny. Ale Kohy dostane plusový hodiny za ně, musím to alokovat, viď? Ty to napovídal dneska se hrozně. Už tam mám nějaký stopáže, no. Nějaký party. Tak. A navíc se strachoval, jestli máš co pít, vole. Ne, já nepiju nejím. Dokud není práce dan, viď? Kohy mi říká mnich. Živíš se pouze vzduchem a prací. Činností, no. Tak. To je vlastně výživa tvoje. Tak, to mi dělá dobře. Vitamin P. Zase tvé práce. Práce. David našel vnitřní klid. Tak, přesně, nirvánem. Takže tak, rychlý shrnutí a co nás čeká? Obrovská zakázka, důležitá pro nás, velký posun, Valtrovka, parkovací stání kolem bytových v Plzni na Skrněli. A potom 8.4. parkovací stání v Domažicích ulice 28. října. Je to jsou teď dvě veřejné, které nás čekají brzo, pak máme ještě nějaké lesní cesty, ale ty jsou až od května, jak do července a dál. My jsme teď zase prohráli, byli jsme na spoustě zakázkách druhý, tak se s tím musíme nějak psychicky srovnat a musíme to víc podsekat. V Mažlicích určitě bude třeba nějaký dořezávač. Určitě. Na žulu, on jsou velikosti. Mňam. To je se těžte. Velká? Big soon. Tak jo. Peníze, kostky, svaly, loot, výdělečná činnost, energetika, všechno v plusu. This is a beat by Tremox Beats. Hele, Danda je náš největší oblíbenec country music, jo? Vždycky mě někam občas veze autem, sednu dovnitř a je tam country rádio. Má na sobě repráček, pojďte si poslechnout, co poslouchá. Nejvíc Borez, tak jak jde celý den. Musíš to mě udělat hezký. Tak, přesně. Hele, tak tohle asi nemělo spadnout, co? Včera se nám vrchní válečník, respektive strojník na válec, zvolkotník. On přišel a říká, tak vy jste tam strojí ten kabel, jo? A on policajte. Máš tam typáč?